Já chci být sám, snad se ztratíš, nebudem se bavit o divadle s chudlým a rozpadlým. Chci zůstat utajen, vzpomínka z vojenských dotyků. Svítilo slunce, bylo po dešti. Svítilo slunce, bylo po dešti. Dotknu se ohně. Ledej, ledej, ledej mě mezi kousky popela. Ledej, ledej, vím, že jsi to takhle vůbec nechtěla. Ledej, ledej, možná uhodíš se do čela. Ledej, ledej, mě mezi kousky popela. Padáš se sluncem, ne, já tu nejsem. A to je všechno, už chci být sám. Dotknu se ohně. Hledej, hledej, hledej mě mezi polsky popela. Hledej, hledej, vím, že jsi to takhle vůbec nechtěla. Hledej, hledej, možná uhodíš se do čela. Hledej, hledej mě mezi kousky popela. Člověče, ty jsi do toho mlátě jak hluchý dobrat, to byl kompliment. Musí ti být strašný horko v té kožený bundě. No je. Ty bláho. Tak Kataríno, jak se ti to líbilo? Já jsem velmi ráda, že dnes konečně máme československé kolo. To znamená, že naši spojáci budou zpívat v českom a slovenskom jazyku, kde prostě to zpívání získá úplně jiný rozmer. Škoda toho Briana, viď? Samozřejmě. V každém případě myslím si, že toto byla trošku pěseň na úkor show. Jak to myslíš? Mám z toho... Jak to myslíš? Myslím to tak, že... Že show převýšila to... píseň. Přesně tak. Aha. Že ten hlas myslím, že by zněl velmi pěkně, zně velmi pěkně i v tom českom jazyku, ale úplně jsem tomu neverila. Já asi souhlasím, ne, určitě já souhlasím s Kataríno. Vlastně jsi to zaspíval velice pěkně, myslím si, že v češtině ten hlas zní velice pěkně. Máš takový pěkný chraplák, jako, ale já jsem měl celou dobu pocit, že se něčeho bojíš, že jsi úplně vyplašený, tak jako jsi šel, pak se zvrátil zpátky. Bobny jsem vůbec nepochopil, protože to bylo takový tratat a to byly strašný brambory, sorry. To vlastně bylo úplně zbytečný. No, rozpaky, velký, sorry. No, Palo. Já se... No, okay, toto je trošku také...
aj pokusné kolo, že ako zniete v češtine a slovenčine. To je dôležité na tom všetkom. Zatiaľ ste fakt, aj Peťo, aj ostatní interpreti, ste vo veľkých začiatkoch, tak ako bol kolega Ben niekedy pred niekoľkými rokmi. Ale keď som si dnes pozrel znovu Bena a zistil som, že to javisko, tam je absolútny král, pohyby, všetko je absolútne istý. A toto všetko vás čaká, Peťo, keby ste mali v budúcnosti niečo robiť. Toto je príklad. V češtine geniálne, žiadne, je to pre naše publikum, necpe sa niekde, kde je už obsadené zahraničnými interpretmi a našiel si svoj vlastný štýl. Tebe sedia všetky možné pesničky, ktoré si tu doteraz odspieval. Bolo to veľmi nesmelé, bolo to také akože na pol plynu som cítil, ale máš na to, aby som raz prišiel na tvoj koncert a fakt sa zabavil. OK, jenom navážu na Pála. Já si myslím, že ty jsi prostě ve vývoji, jsi člověk, který teďka už nám dokázal, že má úžasný hlas a k tomu ještě hraje neuvěřitelně, pro mě neuvěřitelně na bubny. Já nechápu, jak dokážeš bubnovat a zároveň hrát. Je to tak strašně těžký, že nemáte ponětí. A to je pro mě. Takže já tohle to cením, chlape, cením, že jsi nám přinesl něco nového, co umíš, to jsme nevěděli a držím palce, ať to neskoro padne.